Svoboda. Gól! Je to tam! Je to tam! Tak přece jen existuje spravedlnost! Petr Svoboda. Moravec! David Moravec! Který zbývá Patera. Hrdin Procházka, gól! Gól! Rajko, Kučera, nemyslí světa! Nemyslí světa! Jirka Kučera! Kotouč se odráží na švédského hole, Vampola u něj bojuje. Voráček posílá před bránu, Rachůnek a pan gól! Víkendy Češi jsou mistři světa. Zní v Kornilerinem česká hymna.